nějaký protest. Jako, jak se nesehralo to utkání. Pěkně. Ale měla by to hřebiš prý napadnout. Já slyšel někdo mi, jako říkal by hřebičů, to nenapadli. Že prý jako takový komisi to bylo nějaký divný, aby to napadli a... No... Cože je? Ráda to ještě nerozhodl nějakou. No, tak já nevím, to už by dávno mělo být prase hotový. Tak nevím teď teda. Ale, Teď točím třeba. No. To jsou vymoženosti. Ne, to už dneska. Jak se nás ty vole točil tu první kameru. No, no. No. Jo, já jdu. Počkej, já ještě jdu. No. Nevadí, nevadí. Tak se seštelujte, viď? Já vás zatím filmuji, jak se dohadujete, viď? Na město, hele, za město. Jo, jo, jo. Je to dobrá strana. Byl jsi nominován, ne? Jo, vlastně. Pak to pro mě. Mám si zapítal. Pepo, ale mám to, mám to! S Pavlem, Michale, s Pavlem! Hezká byla, nevadí. Má zádu po dvou a... Ty vole, a co nám řekne kapitán, hele, a on odchází tam někam do dály, ty vole. Ty to máš i s mikrofonem. No, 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 no. To je jiný brankář. Hezké!